Dva dny plné jazzu se uskutečnily 25. a 26. května v Neratovicích. V rámci salonu tradičního jazzu se ve městě představily nejen jazzové soubory, ale na programu byl i průvod historických vozidel s kapelami a mažoretkami nebo výstava fotografií a doprovodný program. Letošnímu festivalu významně pomohlo město Neratovice. My jsme byli často dotazováni občany města, proč se neděje nic ve městě, to, co by bylo pořádané městem, takže jsme se rozhodli a dostali jsme nabídku od manželů Šilhavých na to, že můžeme spojit jejich festival s naším, takže jsme udělali vlastně jednu společnou akci a to bylo rozhodnutí. My jsme pořádali salon tradičního jazzu na naší jazzové zahradě 11 let a předtím zhruba 13 let na pražském výstavišti. Letošní rok jsme pojali takovou myšlenku, že by bylo dobré rozšířit to na městský fest, že město nemá žádnou pořádnou oslavnou akci. Manželé Šilhaví absolvovali na 40 mezinárodních festivalů, účinkující tak vybírali na základě svých zkušeností. V rámci sobotního dne vystoupila například místní kapela Surmaj, Revival Swing Band Praha, Brass Band Rakovník nebo orchestr základní umělecké školy z Neratovic. Dneska jsme tady hráli takový ten mix prostě všeho možného, protože je jasný, že tady nejsou diváci, kteří jsou vyhraněni jenom na jazz, takže bylo to taky pro širší publikum, pro rodiče samozřejmě, také pro přátelé, kamarády našich dětí, takže aby si poslechli ty skladby různé do jeho zaměření. No. Očekávanou akcí byl příjezd historických vozidel a následný průvod městem. Automobil Alfa Romeo Spider 2000, hmotnost 1360 kg, spotřeba 10 až 12 litrů. Automobil Aero Cabrio Sodomka, to je pro dříve narozené velmi známá značka. Rok výroby 1938. Mám vůz od podzimu, zdědili jsme ho svatebním darem víceméně s manželkou, takže jsme ho dali do toho stavu, jaké je, a budeme se zúčastňovat postupně dalších akcí. Jsme pyšní samozřejmě na celý program a zvláště si troufám říct, že jsme pyšní na to, že se nám podařilo sem dostat ty veteránisty, že se sem sjelo celkem 16 vozidel. Myslím si, že na první ročník je to docela úspěch a samozřejmě ten průvod té pochodové kapely s těma mažoretkama a občanama byl úžasný. Na akci přijel také polský soubor Leviva Jazz Band. My gramy Dixieland, taką muzykę Louis Armstronga. Mně se líbily auta, jak jí předváděli a vůbec celkově ta hudba kolem a dobrý. Hlavně, že tady se uskutečnilo pořádná nějaká hudba a pořádný kulturní, jako kultivovaný, bych tak řekla, mělo by to být častěji pro ty mladý hlavně. Je perfektní hudba, ty sánky okolo jsou taky pěkný, pivo dobrý, takže člověku neschází nic. The dead in my hands, you must take a look at me. A závěr večera patřil Ivanu Mládkovi a Benjo Bandu. Říká mi Lindo, ty moje holka, upadla nám, proč vápu se není jel.
Z jazzové akce by se podle pořadatelů mohla stát do budoucna tradice.